Takže jo, tohle video je pro Elišku Knapovou. Dala mi to za úkol, takže to držím. Ale nevím, jako hraju tady nějakou házecí hru. Ty jo, pěkně, a? Kolik mě to dává? Chudák samík. Promiň sami, ale vybral to tebe, takže já za to nemůžu. Tak papa, snad ti se ten ocásek nezlomí. Nechtěl bych? My are going. Co to je? S kým? Cool. Nevím vůbec, kdo to je, ale tak leď. Co to je? A jako vážně. Hej, tady jsou moji kamarádi a je Filda, jako má... Ne, nemám. Hej, Kuba je tak profík, jako. Mám jedno kolo. No. Jdem na to. Odlet. Letím. Co ty teď blblejš? Takže letíme s mojí kamarádkou. Ježiš, to se omlátila. Ne. Promiň. Chudák. No, valí to, ale hodně. Kuba předbíhá sračko, ne. Já jsem třetí, no, jako co. Hej, proč mě kamarádka předběhla? No nevá, já si to nebudu všímat. Teď je předženu já. Hej, to je druhý můj účet. Bomba, ale předbíhám. A už ne. Už mě Kuba předběhl. Chudák, já. Co? Kde to jsme? Ender, nevím, co to... Já už můžem. To je fakt... Já bych si zlomil páteř. Halo. No a... to. Já budu muset asi ukončit video, ale... No tak bohužel. Bohužel. Končím.